100%. Děláš Čišťan tady? Co? Tak já když tak zavolám, on protože budeš nahrát nějaký. Tak něco s tím myslet. Jo? Akorát tak za měsíc, třeba když mám měsíc úplně jako jeden víkend mám jako rodiny a kromě toho mluvený víkendy. Tak dobrý, no. Jo, jenom já ti dám dopředu vědět. No, vědět, že měsíc ne prostě, no. A ty si myslíš, že materiál na to všechno? Poradíš to, jaký všechno. Dobrý. Určitě, no. Akorát, že právě já mám ještě týden vždycky, já jsem týden tady krát. Ale v pohodě. Hezky, pěkně. Hraju dobře na to, že oni přichází do balony, jo. První úplně, první. Dobře hrajou. Jako nevědí, nebo takhle snaží se. Kluci, pojďte, bez skládání to nepůjde, jo? Nevadí, jeden má putek, nic se neděje. Hele, bez skládání to nepůjde. Martin, ještě do strany. A pojď já. Balón, hraj balón na zemi. Perfektní, Jaro, super, máme víc, jo? Kluci, dostáhni se, běž. A běž, a Miki, pojď do podpory sem, pojď. Někomu míč, jo? Hezky, běž, Filipe. Běž, Martine, běž. Hej, vysoká skálka. Pardon, já to taky polovičně nevidím. 1-0. 1-0. Daj se kol, right? Daj se kol. Na krk. Kluci, už je to zase o 100% lepší. Parádní, jo? Vybíhejte. Vybíhejte do toho, jo? Teď to bude super. Proč ne Filip jde tam dopředu? Po nohách, nízkou tu skázku. Skládej ho! Filipe, výborně Filipe, to je ono. A Hezky poběž. vzal balón, pěkně. Míč Martinovi. Pěkný ale teď. Dobrý. Nevím. Mohl vzít balón. Mohl vzít balón. Mohl? Takhle, ne? No jasný, mohl Byl na vzít. zemi. 1-1, mohl vzít balón. No může, no. Může vzít, no. Jasný. Jana, guys, you're doing really well. Keep going. Dobrý. Come on. Dobrý, je to, pojď. Dostáhni to, Tomáši, ještě běž dál. Jano, běž. A pojď za ní. Dobrý. Jano, běžte. Dobrý, Jaro, super, vydržíme. Hezky, to je ono. Běž, Pojďte k němu, ale. A utíkej, Martine, utíkej. Dej míč dozadu, nepouštěj ho. Strč míč dozadu, Jaro taky. Bude mít Sparta, na kolenou hrát nemůžete, jo? Můžeme hrát. Like 100% better than the previous games. To je jak 1000krát lepší než ty předchozí. Jo. To jsme dostávali strašný chlapec. Tohle je zlatý. Kluci, vstávejte, pojďte hrát. Držíme, kluci. Šup jeden. Ještě 2 minutky, pojďte. Filipe, do šup. toho. Za jak dlouho hrajeme vedle? Dobře, kluci, Za jak dlouho hrajeme vedle? Je čas, jo? Filipe, dozadu. Okay. Tak a pojď dobře, pojď. Hezky. Filipe, neboj se to. Hezky, klap K němu. Už si obsaďte ty hráče, kluci, bráníme. Fildo, bráníme. Přítej si nic a pojď OK, bráníme. Kam chodíte? Pojďte sem.
Jaro, Miky, sem! Roztáhněte se. Pojďte sem, jste tam! Hezky, pěkně, to je ono. Pojď hrát! A hraj. Pojď hrát! Ano, hrát, vytlač ho do autu! Do autu! Hezky, Filip, ale dobrý, v pohodě. Dobrý. Dobrý, kluci, dobrý, v pohodě. Ještě vydržíme, pojď, Martine, pojď sem, pojď. Tomáši, roztáhni to až k čáře. To je ono. Tak a pojď, Jaro, pojď ještě. To je ono. Tak vem si míč, Martine, na co čekáš? A běž. Tome, tak, střídej se a tak. Kluci, máme míč, jo? Pojďte, jsme blízko čáry, pojďte položit. Kluci, super. Rozhoďte to. Tady, Tomáš bude za tebou. A jeď. Pojďte. Good, Jaro. Dobrý. Jaro. Kluci, stačí, stojíme. Nemusíte tady dozadu, jo? Dobrý, takhle, kluci, pojďte. Tady lajnu, pojď sem blíž, Jaro. Martine, bacha na tu opačku. Za nohy. Dobrý. Jaro. Dobrý, ale pojďte. Já myslím, že bude konec už. Máme čas. Poslední akce. Poslední akce, jo, kluci, zaber. Jdi do něj, Stožou. Filip z offsideu. Filip byl skládající hráč a vzal to z offsideu, takže... Dobrý, to je super na první den. Počkej, pozdravit, kluci! Filipe! Konec? Filipe, pojď se pozdravit! Tak pozdravit, kluci. So what? They lost 5-0. They played better rugby. First game, they lost like 15 points.